Krásný večer vám přeju. Já jsem vás vůbec nechtěla tím nějak zatěžovat, ale musím vám to říct takhle i vlastně z očí do očí. Každopádně, někteří z vás mi tam píšete, že sama já to zrcadlo umývala. Někteří z vás mi píšete, že vlastně proč řeším nějakou jedinou zprávu. Nebyla to jen jediná zpráva. Já jsem teď koukala i vlastně na to, jak zareagovala. Zareagovala tím, že byla opilá. OK, to bych brala. Kdyby to byla jediná zpráva. A ta druhá, to byla asi taky opilá. No, takže asi tak, no. Prostě udělala jsem to tak, jak jsem to cítila, protože mi to nepřijde úplně OK. Takže zatím mějte krásný den a já jdu venčit. To normálně já nemám slov. Dámy a pánové, byla jsem na vánočním večírku v sobotu, nebo svátka na sobotu. Opila jsem se po hodně dlouhé době, byla jsem fakt v super náladě. Narazila jsem na Markovo storíčko, ptal se, kam je na hory, kde je sníh, tak jsem mu napsala Rokytnice ze srandy. Protože k nám jezdil do Rokytnice, strašně miloval sníh, jezdil k nám určitě jenom proto, aby byl někde na horách, nevím. A pak z toho něco vzniklo. Každopádně tady slečna Bára, která mi přebrala boyfrienda v reality show Like House a strašně lhali všem lidem, já jsem držela pusu, protože jsem se bála tady toho posery, co styka bude někde fajtit, jo. Jako, neříkám nic. Měla jsem si na vás trošku otevřít pusu, byla jsem na vás moc milá v tom Lighthouse, takže jako to byste měli ocenit, jo, že jako kdybych mohla, tak ti, Báro, můžu, tyjo, zatahat za vlasy, tyjo, bych tě tam, tam ještě poprali, ale já opravdu taková nejsem, takže tohle nemám zapotřebí a to, že si udělám srandu, když jsem opilá, jako a ještě ty na to děláš TikTok, nevím, mně přijde, že tě je snad 10 nebo kolik, že tě je. Ale hodíte se k sobě, já vám to hrozně přeju. Já jsem ráda, že s takým člověkem už nejsem, protože mě totálně stahoval ke dnu. Mohla bych tady o něm říct spoustu věcí, ale nejsem taková, nemám potřebu tohle dělat. A nevím, jako tohle, že to máte zapotřebí. A nebo ještě v Lighthouse mě tvrdit, že jsem tam šla ty vole kvůli číslům. Já držela celou dobu hubu, vy jste ze mě dělali úplnou krávu a já se pak nemůžu vyjádřit. Jakož Barča tady mluví o druhé zprávě na storíčkách, tak vám chci říct, jaká druhá zpráva to byla. Přidl prodává PlayStation 5 a jelikož, když jsem byla s Markem, o něm hrozně básnil, snažil se získat nějakou spolupráci, aby PlayStation 5 dostal zdarma, tak jsem se ho prostě zeptala, napsala jsem mu, že znám někoho, kdo prostě prodává PlayStationa, jestli o to nemá zájem, že ho nenávidím, ale když můžu, tak pomůžu, jestli prostě o to nemá zájem. Asi jsem udělala chybu, vůbec jsem to nemusela psát, mohla bych si ušetřit tady toho, ale netušila jsem, že by to na mě vytáhli. Tak když tak ještě předem řeknu, že jsem je sledovala z mýho fake profilu, tak jako to nikdo vůbec nedělá, ani oni. Takže jenom to říkám takhle předem, kdyby náhodou. Já vám teda omlouvám, že musím řešit takovýhle kraviny, protože mě to vůbec nebaví, já jsem přišla z práce, chci si odpočinout. Místo toho řeším takovýhle srajdy s prominutím, ale já se nenechám kakat na hlavu, takže to prostě chci vysvětlit a uvíst to na pravou míru. A to, že vy se kopete do zadku doma, tak si dělejte, co chcete. Jo, a já už prostě neřeším životy, mě to vše jedno, tohle to všechno. Já jsem ráda taky, jak to dopadlo, já jsem za to strašně šťastná, já si myslím, že i jde vidět, že jsem šťastná, teda ne každý den úplně, ale prostě jsem šťastná v tom životě, co teďka mám a je to sakra štěstí, takže neřešte životy ostatních, buďte rádi za to, co máte a neřešte kraviny lidi.